tady porty, já si tam dalšího videa z Garry's Modu, tentokrát je o další prop hunt a je tady se mnou Macko, Froster a Anioli. Ahoj! Čauko! Počkej, vem si tam to nahoře, jak tam jsou ty tři opřený, tak si to vem, to si vememe, no zůstaneme tam. Jak už jste mohli postřehnout, tak já s Mackem budeme teďkon se schovávat a Anioli s Frosterem nás budou hledat a Anioli tady tu hru, nebo prostě prop hunt hraje úplně poprvé, já jsem krásně schodil, ale to nevadí, oni to nepoznají. Já je nevidím. Tam vidím jedno, ale nevím, kdo to je. Kde jsi, Frostere? Aha, jo, už já jsem vovnutri. Vy se nemáte hledat mezi sebou, vy máte hledat nás. Ale Macko, tak udělej nějaký zvuk. Jako, really? Ten nejhlasitější, co jde? Ten nejhlasitější, no. Hej, furt nevidím. Hele, já udělám zvuk, počkej, ticho. Go away or I shall taunt you and... Já jsem tam vidím, jak tam zalez zase. Tak ještě jeden zvuk. Tyhle to se nějaká hudba sporná. Napovede s tebou, no teda od nul, aspoň jedna věc. No. Venku. Hele, vidím je. Hej, tak teďkon uděláme zvuk, teďkon jsou docela blízko. Tu daně to je. Hele, koukej. Kdo to tam bouchá do té flašky? Kdo je tam u těch odpadků? Já je nevidím. Hej, Ani, vyskoč. Dobrý, tak to je tamhle. A Frostere tady. Vy jste tu tady blízko, určitě. No určitě jsme blízko. Macko, udělej zvuk. Jak tam nás vidí úplně všechno. Já je nevidím, já... Hele, hej, bacha. Počkej, jsou někde asi tady nahoře. Okay. A nemusíme spolupracovat, kde si? To je nahoře. To je hajzl, ten porty, to je hajzl. Proč bych byl hajzl? Nechceš, abych umřel první. Tak hej, tak udělám zvuk. Počuj, Ani, taká rada. Keď do toho nejakého toho telesa alebo nejakého predmetu drgneš, tak väčšinou buď spadne alebo nespadne. A napríklad tieto nepadajú, lebo sú to oni. Rýchle, zdrej! Ne, to nemůžem přeskočit, Ježiši. Pane bože. Počkej, ono se dá chcípnout pádem. Ano, dá se. Macko, pojď, jdem se spojit a hele, tady Macko, ahoj, čau. Bojí, takže, dneska jdeme najít Anioli a Frostera a zabít je všechny. Tak jo, Ani, kde seš, udělejte zvuky, prosím. Počkej. Já to slyším. Ty vole! Rychle, zabít! Utěkaj, ty svině. Já se rychle trefím. Já jsem věděl, že to slyším tady. Když ještě vždycky se hrozně hitnu, tyjo. Jenom když se přeměním na tu věc. Kde to je? Tady. Tady. Kde to je? Takrát, ne! Ty flašky! Pojď sem! Nie! Jsi mrtvej? Paráda! Macko, Anioli je vevnitř, dělej, musíme hledat. A já mám jenom 4 HPčka, jak to? No, čím menší předmět, čím menší, tím méně máš HPek. Hej, co to je tady? Lol? Jsi našel nějaký easter egg. Macko, pojdem si přečíst noviny. Dobrý večer, jak se máte? Já prodávám ty, já jsem hubitel síčku. Nevyhubí nějaký síčky. Hubitel síčku. Hubitel síčku, dobrý den. Počkej, party, udej zvuk, Anioli. On je tady, jo! On je takový hlasitý. Co to kámo? Byl za zvuk, ty hovio? Pojď sem. Anioli, máme taktiku, musíme jich zničit. Macko, sem pojď. Ty jsi tohle? Jo, dělej. Tauntujte, chlapci, tauntujte. Já se tam potřebuji dostat, a to nejde, já jsem moc velký, tak čekej. Tauntujte. Tak počkej, ticho. What the f? Já nic nepočujem. Hej, vždycky, když chcete nějaký Macko! Ty jsi sekl, ty jsi nebo mě. Ne, ty jsi skočil do mě! Jak to jdu? Jsou seknutý, to znamená, že máme šancu. No. Ježiši, ty vole. Hej, mám nápad, zablokujem to takhle. Macko, koukej, zablokujem jim to. Tam jsou. Já jsem to zachal! Znič ho, Tu máš, ty jeden zlý nepodarený kvetináč. Zaslouží si to. Ne, já jsem se seknul, to není možný. On se furt mení, to je cheater.
No posem ty jeden. Hej, já jsem se seknul jako něco, nevím co, je to asi... Hej, já jsem se seknul! Jeho někde trafíš. Ne, já se nemůžu hejbat, já jsem se nemohl... Yeah, je to tam. Fajzlu je, on je přímo fajzlu. Nenápadně, hlavně nenápadně. Nechte mě, ne! Bože, hey. i v tom spectate modu jsem byl zaseklej. Židle. Hej, Macko, uděláme orchestr, ta plechovka dělá úplně super zvuky, poslouchej. Co? Mě to sál, jak jsi to dělám? Tady dělají na mé... Aha. Teď si asi nezahraješ moc. Já jsem našel takovou parádnu schovku, že jste úplně skončili. Tady hej, tady je bota! Co to je za... ahoj! No. ale byla asi dobře skovaná. A hele, já mám botu. Macko je mrtvé, ach jo. Chudák Macko. Hej, já jsem vůbec neslyšel, že bys dělal zvuky. To je moje zmrtvola. Nie. Ty jsi tam byl. Já jsem viděl, že jsi tam byl, já jsem to viděl, že tam o tom tučilo. Co jsi tam byl, ty jsi byl tam mikrovlnka nebo... Sherlock Froster na to přišel. Tak ani nie. Tady je. Nejsem. Jsi tak chránil. Jak to byla? Já jsem ho to viděl za tu flašu mlieka. Uf, já jsem se vytrel. Bugla jsem se. Žiješ ještě? Jo, žiju. On si zpíral takový malej předmět, to prostě... Počkej, ticho. Já to si úplně k tomu hodí teďko. Aha, tak asi ne. Macko, vidíš mě? Já vidím tě, už tě vidím. Ty vole. Ne! Shit, co mám dělat? Co? Nie, zase taká malá plechovka, ne? Ne! Cože? Tak to skočila! Mě to nešlo slést. Já vůbec nevím. What you gonna do when they come for you? Tancuj! No mají tancuj, mají ještě 5 sekund, no mají rozeběhni se. Skoč to, skoč to! Nahoře, Arioli, nahoře! Nahoře! Prosím. Udělám další zvuk. Kdo tam mlátí do té lavičky? Já. Že to nejsi ty? Co nejsem já? Ta lavička. Jo, jsem to já, bolí mě to, au. Hahaha, budeme pokračovat. Udělám ti poslední zvuk, poslední. Protože jsem blízko, udělám ti poslední zvuk, poslouchej. A počkej, kdo je blízko? Kdo je blízko? Froster, udělám poslední zvuk. What do you like to play? Pokémon! Pokémon! Yeah! No! Ano, ale koukám, se taky přibližuje. Pokémonům. Yeah, já ho taky vidím. A šla úplně někomu prodoučit. Ne, tady je kousek. No jo, čau, měj se. Nechoď pryč, prostě unej zvuk. What the fuck? Hej, tam trolim, dobrý ne, dobrý troll. To čo je? On zobral papír do ruky. Hej, co? On je pod schodmi, on je pod schodmi. Ne! Já jsem se byl sám sebe! Jo, z toho hajzlu. A to bylo dobrý! To teda... Takovej fail Frostera. No tu nenajdete. Jsem schovaná, dobře. Velmi dobré, zákerně. Jo. Já bych neřekl. Cože? Debila. Takový Sherlock, ty vole! Kde byla? Byla tam má pod krabicema zahrabaná. Tohle by bylo všechno pro tohle video, kanály všech budete mít v popise. A co myslíte, dáme pro tento díl 3000 lajků? Já si myslím, že ano. Já se vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus. Ahoj. Ahoj. A takhle se hází plechovka. Kde je ta plechovka? Nevím, utekla.
Anioli nechce umřít, nebo to je. Vlíka pacem!